Footback, já myslím, že to bylo s hakisakem, jestli se nepletu. Že kope se do hakisaku. Přesně tak, řekl jsi to v podstatě správně. Hakisak a footback jsou velice podobná slova, akorát footback je název pro sport. Kopeme do tohohle malého a měkkého míčku a soutěžíme v tom, máme vlastně mistrovství Evropy, mistrovství světa a máme jednotlivce a dvojce, takže to je velký rozdíl od fotbalu, kde vlastně máte tým. Viděl jsem to, musím říct, že jsem se teda moc nezajímal, nevím, jaká je ta soutěž, ani jestli o to, kdo to udrží nejdýl, nebo triky, to by mě zajímalo. Tak těch disciplín máme hodně, ta nejhlavnější je vlastně na 2 minuty a hodnotí se to jako tanec, to znamená do hudby. Ale taky máme třeba soutěž o nejtěžší trik nebo o nejtěžší 3 triky za sebou. Takže jsi byl velice blízko. Kopat do míče oba spojuje, každý ale do jiného. Vztah k žonglování by tu byl, ovšem ve fotbale už ho tak naplno nevyužijete. Samozřejmě, že jsem něco takového dělal, ale spíš, když jsem byl menší, vlastně, když jsme koukali na ty větší fotbalisty, na reklamy, co to vlastně dělali, tak samozřejmě, že jsme to zkoušeli, něco se dařilo, něco ne, ale ten fotbal o tom zase tak moc není, takže spíš, když jsem byl malý. Já kromě footbacku udělám i freestyle fotbal a to je vlastně to samé, co footback, skoro akorát, že s fotbalovým míčem. Takže fotbal mám rád i díky tomu míči jako fotbalovému, ale musím říct, že já jsem nikdy fotbal nehrál a nedokážu si představit tu týmovou spolupráci, takže věřím, že by to pro mě bylo velice těžké se to všechno naučit. Žiju teda už skoro 3 roky v Rusku, takže občas tam koukám na fotbal, který se hraje v Rusku, to znamená CSKA, Moskva a tak. Ale když jsem tady žil v Čechách, tak jsem samozřejmě koukal na Slávii, na Spartu a na fotbal v televizi. Každý fotbalista je svým způsobem hračička. Míč je jejich nástrojem. Prozmrhala ve Slávii už 3. rokem. Moje ambice jsou samozřejmě hrát tady v základní 11. O to se budu snažit celou sezónu. Hrát dobře, hrát pro diváky, hrát pro tým hlavně. A jak dopadneme v tabulce, to uvidíme až po konci sezóny. Může to dopadnout kdekoliv. Budoucnost zatím 22letý talentovaný záložník neřeší. Na Euru 21letých se ukázal v dobrém světle a v týmu Slávie patří k cennému fotbalovému artiklu. Já se zatím nikam nehrnu. Já si myslím, že když přijde nabídka, tak by to mělo být vlastně jakoby taková odměna pro mě. A já jsem se o žádný nabídce nedozvěděl, takže se soustředím jenom na Slávii a tady na tu ligu. Mně se líbí tvůj postoj, protože ten postoj podle mě má být takhle. Člověk se má soustředit na sportovní výkon a potom, když ta nabídka přijde, tak to by měla být ta správná nabídka, ne jakoby hledat, kde by to vlastně bylo ideální. Takže si myslím, že hlavně ti přeju, aby se to splnilo. Já jsem si tady na tebe ještě připravil takové 2 věci. Jedna věc je klíče, já ti jenom předvedu, co se dá dělat s klíčema. Jestli to chceš zkusit, anebo rovnou ještě ti předvedu něco s mobilním telefonem, tady jsem si počul. Tak to asi ukaž jenom ty spíš. Haló?